Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa ze hry This War of Mine. Máme tady náš další díl, ve kterém se tak nějak stalo trošičku něco jiného než v tom minulém. A to hlavně kvůli tomu, že samozřejmě když tu hru ukončím a potom ji načtu znova, tak se tak nějak změní celý ten scénář té hry. A tím pádem, co se stalo, je to, že sice nejsme nikdo z nás zraněný, ale místo toho, aby nám ukradli pouze jedno maso a myslím si, že co, a jednu cigaretu, tak nám ukradli dvě konzervy a jednu vodu. Což nevím teda, jestli je úplně výhodný, jestli jsem to třeba neměl zkoušet spouštět několikrát, ale já jsem takový ten typ člověka, který prostě tak nějak OK, hra mě dala tady tohle, tak s tím budu tak nějak počítat. Tím pádem se tady vytvoříme z filtru jednu další vodu, což by nám nemělo dělat žádný problém, a poté si dneska asi nebudeme vůbec jíst, protože pokud bychom jedli zase znova, tak bychom to zbytečně utratili, protože jak jste si mohli všimnout, tak když jsme v podstatě minule šli, nebo nejedli ten druhý den a potom jsme si dali to lepší jídlo, takový tu polívku s tou zeleninou, tak nás to hnedka, v podstatě hnedka dalo to jídlo na maximum. Nebo jako ten hlad jsme v podstatě snížili na maximum, na minimum asi. A tím pádem v podstatě potom nebyl žádný problém v podstatě počkat ten jeden den a tím pádem to nechci teďka v tuto chvíli ani nějak zbytečně utrácet. Protože samozřejmě nevím, kolik dní nás ještě čeká, jestli to třeba není náš poslední den, ale prostě chci tak nějak ještě vydržet a tím pádem budu dělat jako kdyby. Věříme, že v následujících dnech nějaký ty tvůrci míru prostě přijdou a do toho Graznivia a prostě ukončí tady tuhle zkázu. My to přežijem. O můj bože. A ne, samozřejmě budeme dělat, jako kdyby se nic nestalo. Tím pádem v podstatě budeme pokračovat tak, jak by fakt se nic v tuto chvíli nestalo. A tím pádem, ty vogo. Tím pádem, tyjo, my máme spousta tady těch medicín, tyjo, pět obinadel, tři prášky, čtyři tady přírodní medicín. To je díky tomu, Antone, že už v podstatě to nežereš, no, že už to zvládáš. A to je dobře, to je velice dobře. Každopádně, květa. Já nevím, co tady máme teďka, co bychom tak nějak mohli vytvořit. Já se s vámi ještě podívám, co bychom teďka v tuto chvíli mohli vytvářet. Myslím si, že v tuto chvíli nic moc jako nebudeme moc vytvářet. Anton hraje líp jak květa, květě to moc nešlo. Mohli bychom si vytvořit další rádio, další postel, další třeba tady ten hořák. Metal workshop, to nic, co bychom potřebovali přímo. Jo, a tady jsou nějaký další věci, kdybychom potřebovali, což možná i budeme potřebovat časem, ale zatím to asi necháme bejt. Termoregulátor, to nechceme, mixer taky nechceme, heat lamper taky nechceme. OK. Ještě se podíváme semka, jestli náhodou něco nebudeme moc vytvořit. Samozřejmě vylepšit to nemůžeme, to je teďka pro nás až příliš drahá záležitost. Kdybychom se teoreticky chtěli vydat znovu do té lokace, kde jsme byli teďka předchozí, ne tu předchozí noc, když jsme byli v supermarketu, ale tu předchozí noc ještě předtím v tom kostele, tak by se nám hodil ten jeden sawblade, protože tam byla ta místnost, která byla za tou mříží. Ale abych řekl pravdu, tak to bylo už pod tím domem. A to řezání toho železa je docela dost slyšet a tím pádem do toho fakt nechci jít a tím pádem nechci si dělat toto chvíli ani Soulblade, stejně chceme jít dneska ne s Romanem, ale právě s Pavlem chceme jít do supermarketu, který tam ještě má před sebou pár věcí, které bychom chtěli všechny už pobrat a tak nějak i ten supermarket pořádně vylutovat, protože o tom tady tato hra samozřejmě je. A tím pádem, myslím si, že co se týče dne, tak dneska už nic víc nezvládneme, protože už nemáme co nějak víc dělat. Ještě počkáme, až tady dodělá ten filtr. Šup, což už se právě stalo, máme další čtyři vody. Já si to ještě udělám jednou, když máme ještě ten jeden filtr, ať se to udělá znova automaticky při ukončení dne. A myslím si, že vody máme taky dostatek, 18, to je super. Další filtry v tuto chvíli ani nebudu vytvářet, protože mi to přijde zatím zbytečný. A on už se vyspal dokonce, to jsme stihli správně, krásně, on taky. A tím pádem ukončujeme den a vrhneme se na noc a tentokrát, jak říkám, bude větší změna v tom, že nebude teďka ven Roman, který chodil teďka v podstatě furt, ale bude na stráži a ven půjde Pavel. Ven půjde Pavel a Anton a Květa budou normálně spát. A kam půjdeme? Půjdeme teda do toho supermarketu, který je téměř tak moc. Už to vypadá, kdyby tady nic nebylo. Ale já tam zajdu, tam bylo docela dost těch věcí. Jako sice jsou to věci, které třeba můžu spíš prodat a podobně, ale proč sakra ne, když už budu mít víc doma, tak tím pádem, kdyby nás zase přepadli a chtěli nám něco ukrást, tak je nějaká pravděpodobnost, že radši ukradnou tady ty věci nepotřebné pro nás, než nějaký ty jídlo a podobně. Každopádně,
Máme to rozdělení správně, máme, což je super, nic mu nedáme, protože podle mě není potřeba, nebo ten nůž, že bychom mu radši dali. Radši mu dáme ten nůž, kdyby náhodou se tam zase někdo objevil, ale já doufám, že se nikdo neobjeví. Tím pádem se tam můžeme tak nějak vesele vydat. A půjdeme normálně, jak říkám, do spodu. Tady nahoře co? Tam je nějaký to, ta cigareta, že jo? Jestli si vzpomínám správně, tak jednu cigaretu jsme nechali nahoře. Já se tady jen nakouknu, kdyby náhodou. Je to v pohodě, tím pádem se můžeme už asi vesele rozběhnout a půjdeme dolů. Tady to celý vylutujeme, tady jeden ten tabák, tady jsou nějaký ty další věci. Všechno vezmeme, všechno pobereme. Skříně zavřená, nevím jak to, ale to nevadí. Tak, nějaký tady ty, ta medicína. Tady by měl být tabák, jestli si pamatuju správně, jestli to teda nějak nezměnilo. Nezměnilo, super. Tak, teď půjdeme semka. Celý to tady prohledáme, supermarket uděláme na 100%, což nám vůbec teda nevadí, že to prostě celý takhle zvládneme. Tady další cigaretka. A nevím, jako mi přijde, že teďka u nás snad už ani nikdo nekouří. Že možná už žádný smoukra nemáme, protože cigarety nám v podstatě nemizí, protože když jsme měli smoukry, tak se nám ty cigarety v podstatě ani neobjevovaly. Ale, nebo aspoň to tak přišlo, je možný, že jsem to nějak jako jenom nevnímal nebo něco. Ale přijde mi, že teďka tam nikdo nekouří, což je super, což je dobře. Protože kouření je samozřejmě špatný. Tak, to jsme vzali taky všechno, tím pádem teda nebudeme mít ani plný inventář, takže nevím, jestli to bylo úplně... No, ale tak jakože jo, je to dobrý, nějaký věci máme, jako já to zase teďka říkám. Nechtěl jsem to zbytečně hrotit, nechtěl jsem jít do nějaké lokace, kde by nás mohli zabít. Hlavně když už i v rádiu říkají, že možná válka brzy skončí. A tím pádem šup, ještě je tady tuhle jednu věc. A myslím si, že se můžeme taky zase vesele asi vrátit. Už tady zase opravdu nic není. Mohl bych to samozřejmě tuto chvíli. No, víte co, já vám ukážu, jak se může odjít z téhle strany. Se nejsem jistý, ale myslím si, že jsme to v jednom díle viděli. Ale jinak nechci to prodlužovat. Nechci to samozřejmě prodlužovat a tím pádem prostě to udělám tady tímhle stylem, že už to nebudu dále tak nějak natahovat a prostě utečeme tady touhle stranou a přestože bude tady tento díl kratší, tak snad vám to nebude vadit. Tak on skočí hezky dolů, šup šup a můžeme jít zpátky i s Pavlem, který se taky úspěšně, úplně v klidu vrátí domů. A uvidíme, co teďka přijde. 45. den. Crop on crime. We made a stand. Máme tady další achievement. Já se skvěle jenom v rychlosti podívám, co pak to je za achievement. The bandits came in packs like dogs driven by hunger. Jo, super. Prostě jsme vydrželi tady ten nápor těch banditů, kteří nás chtěli pořád okrádat a my jsme to prostě zvládli. Květa se necítí úplně dobře, co se dá dělat, Květo, běž si lehnout klidně, nebo dáme ti jídlo, Květo, ale samozřejmě až v tom dalším dne. A proč je kurně minus 5 stupňů? WTF, na to se podíváme až v dalším díle. Každopádně, já doufám, že jste si dnešní díl užili, omlouvám se za stopáž tohoto dílu, ale jak říkám, nechci to zbytečně natahovat a na druhou stranu nechci spojovat více dílů dohromady, protože takhle tak nějak to vycházelo celou dobu a takhle nějak to i dokončíme. Každopádně nechápu to, že tam je minus 5 stupňů, to je prostě úplná hloupost. Ale máme dřevo, tím pádem si uděláme když tak palivo a trošku to tady zatopíme a bude to v klidu, ale prostě hloupost, to by bylo minus 5 stupňů, sakra přece. No, uvidíme příští díle. Každopádně, jak říkám, doufám, že jste si dnešní díl užili a pokud ano, nezapomeňte dát like pod toto video, napište do komentářů, jak se vám tento díl líbí, popřípadě celá série, ale to doufám, že mi napíšete hlavně u posledního dílu a do té doby, než bude nějaký další díl, se mějte krásně a uvidíme se příště. Čau.